wake your ass up because it's time to go beast mode. Takže čau lidi, vítám se už dnešního videa. Já tady máme video pro zkoumávání kanálu. Dneska tady jsme u kanálu, který vede do Vltavy. A budeme prozkoumat, kdo vevnitř žije. Tak. To je extrémně děsivý. Toto je starý komunistický kanál. Ne dovnitř? Tady jsem zabil Adolf Hitler. A tady postřelil. Ty vole, co to bylo? Už tam někdo mluvuje, to bude náš kamarád, rychle jdem za mnou. Že tady straší starý duch Adolfa. Pána s kýrkem. Ty vole, to je jaký okno. Ty vole. Tuď zdrhal Adolf Hitler, která byl si Adolf H., který se povedl z toho vyzíslat. Ta je voda. Tak to je nejdobrý znamení. Já jsem rád, že nejdu první, když něco na to... Ty kravo! Co to bylo? Co to bylo, kurva? Tady dobu buduje, ty vole, nebo co? To není možné. Co to kurva bylo, nevíš? Vy jste tak pomalý, ty vole, já se zabiju jednou. Kámo, infarkt. Co to bylo, kámo? Je tam někdo? Haló, kámo! Hej lidi, ten kanál je velký jak svině, jako to je nemožné. No to teda. Čuber nový, vole, to je jak klobáska, ty vole, to je nemožné. To je snažil na tomu, vole. Kámo, pepku, no. To chci takovou tu dobrou baterku, kámo, která zasvítí do prdele. Já dál nejdu, já se bojím, já zapnu světlo. Vidíte to? Tady vidíte jaký kobár. Ty krávo! Ty vole. Ježišmarja. Teď jsem taky dám jaký obra. Já to budu celou fyziku. Co mi to dělá, kdo tam bude? Bude jaký ty svyklo. Haló, tady Impulzovi. Pito. Ale tady je sice voda. Kurva, to je možná. To jsou taky sračky, ne? Pěkně zelená. Haló! Je tam někdo? Chcete peníze? Zabugnujte dvakrát. Ty kravo, ty babuk. Tam někdo chčí. A jo. Kámo, už se tady zase tady někdo vyběh. Co jmenuje ten babuk? Hovno, co z domácí. Ale jo. Už je tak 35. 29. Ale můžeme to zkusit. Mě to opravdu děsí, já bych se tam asi jako nevydal. Jako já bych se na to rozesím, že bych se nevydal. Kámo, abych si tam vydal, musel bych roztáhnout nohy jak šlapka, kámo, abych přes to prošel. Jo, ono by to šlo přejít, no, ale já už se tam zesrakal, když tady na tebe někdo vybav, tak když toho přebrodíš, tak je po tobě. Přesně. To je zábrana, jak Indiana Jones. Někdo klepe. Zaklepej dvakrát, jestli nás nemáš rád. Krávo. Krávo, a jsem prdeli. Co to bylo, ještě nevíte? Já mám infarkt. Děsivý bobr. Tak, Pepo, musím ti říct příběh. V tomto kanále se říká, že je děsivý bobr, kterého se dá přivolat jedním rituálem. Pokud dáte 50 lajků na tomhle videu, zkusíme tento rituál udělat a přivolat tím děsivého bobra. Děsivého bobra tohoto kanálu, který nás snad nezabije. Snadné. No. Já se posedu. Tak tohle je pro dnešek asi všecko, my už musíme do školy. Tak, vezmu si list. Možná si myslíte, že se to děláme prdel, jo, ale To asi Adolf Hitler, když podívejte se, jak to je děsivý. Lezli by se tam. ukazy o tom, jak si tady Adolf Hitler. Pokud chcete, aby jsme to šli prozkoumat ve tmě, dejte tady aspoň 100 zhlédnutí a 10 lajků. A to je všechno, odběr a zvoneček, zatím čau.